Hradecké služby sváží odpadní vody cisternovou technikou o objemu až 26 metrů krychlových v soupravě. Zajišťují tak vývoz jímek, septiků a žump, případně čištění domácích čističek odpadních vod. Dále vyváží a čistí tukové lapoly od jídelen a kuchyní v restauracích, hotelech, školách i firmách. Nově hradecké služby disponují vozidlem s cisternovou nástavbou na podvozku Volvo FE s výkonem 320 koní, objemem 8 metrů krychlových pro přepravu tekutých odpadů a nádrží 1 metr krychlový na čistou vodu s výkonnou tryskou pro tlakové čištění jímek i potrubí. Naše zákazníci mají záruku profesionálního servisu a také toho, že o jejich odpady a odpadní vody je postaráno v souladu s legislativou a s důrazem na ochranu životního prostředí. Díky tomu, že je vozidlo dvounápravové s hmotností do 18 tun, je vhodné například pro zajíždění k rodinným domům, do chatových a zahrádkářských osad či firemních areálů. Špatně přístupné jímky lze vyčerpat ze vzdálenosti až 70 metrů. Vozidlo je vybaveno podle předpisů ADR, to znamená, jsme schopni přepravovat a odstraňovat i tekuté odpady kategorie nebezpečné. Jedná se například o odlučovače ropných látek, které jsou na parkovištích, které jsou třeba u benzínových pump, ale dále to jsou samozřejmě i nebezpečné odpady z průmyslové výroby, z výrobních firem. Veškeré odpadní vody a odpady kategorie ostatní i nebezpečné jsou likvidovány dle předpisů na zařízeních v Hradci Králové, což znamená i úsporu najetých kilometrů. Službu můžete objednávat na telefonu 733 743 110 nebo e-mailu hrs@mariuspedersen.cz.